prostě toto. A pak řekl, hej, tak přijď ke mně zítra, já budu vařit rýži. Takže jo, ne? A, takže, tak já jsem řekl, že jo, tak kde bydlíš, tak prostě mě řekla. Tak jsem došel a ona byla to, ona běhala. Dáš si to určitě basketbalista na Ona byla na náspěvku na té univerzitě, ona byla z Jamajky a jako byla sprinterka. Jo, prostě do prváku zrovna tam jako prostě na náčiny, aby tam jakože běhala za univerzitu. Jo, takže jako po téhle stránce jako jsem si nemohl vůbec stěžovat, jo. Vždycky ti dohonil. Ne, takže jo. Jako sprinterka se Stevekem, ne? A ještě rýžu mimo. Ale právě ta rýže to bylo, počkej. Tak jsem došel, ne? Ta rýže to byl takový humus, já jsem vůbec nemohl sníst, ne? To bylo nějaký s něčím mastný, já nevím, aby se to k sobě nalepilo nebo něco. To bylo výživný, a teď prostě, jak jsme to začali jíst, no jako jo, have a nice meal. A já, ok, thank you, teď to tak divně vypadalo, ne? No prostě, to byl humus. Bylo něco z toho jamajčanko. No tak jako... Říkala, že ti nemůžu stěžovat. Víš jak? Ne, jako... Ne, nebylo to... Jako bylo to na dobré cestě, ale pak přišel hurikán, ne? Prostě vypni tu kameru, teď... Že to natáčí.